večer, děkuji učtivě. Děkuji. Děkuji učtivě, dámy a pánové. Děkuji. Musím říct, mě strašně popuzuje, jak se naše politická reprezentace, za to teďko jde senátem, snaží uzákonit takový to, aby se v sobotu a v neděli a o svátcích nesmělo prodávat v obchodních domech, abychom slavili svátky a abychom jako měli v rodinách dobré vztahy. Tak si to zkuste představit. Chcete jít nakupovat, těšíte se, celá rodina, jak si zase polítáte v obchoďáku. Jak budete čumět na zboží, nakupovat si, nebo si aspoň snít, nebo si slibovat, tohle ti koupím za rok. Prostě ty nejhezčí chvilky, co máme, a oni nám to zakážou. Ne zakážou, znemožňují tím, že ten obchoďák zavřou. Jak to bude doma vypadat? Jsme mohli jít do obchoďáku, musíme být doma. Tak zapal svíčku, nebo zpívej koledy, nebo já si to neumím představit, jak to vylepší ty rodinný vztahy a jak to povede ty lidi k tomu, aby slavili svátky. A navíc, pro mě je to zásah do mých svobod. Já přece si můžu jít nakupovat, kdy chci, a kdo chce prodávat, ať prodává. Jako nechte nám naše svobody. Svoboda je určitě největší svátek. No a pak ještě musím říct, že mě zaujala ta kauza teďko zase ta olomoucka. Já teda obdivuju tam ty chlapíky z Olomouce, toho státního zástupce i ty policajty. A všimněte si, že oni, když teda byla kauza Naďová, tak socani říkali, no to je prostě právní stát a to se tak musí, to se nedá nic dělat. Musíme tady hájit zájmy samozřejmě spravedlnosti. Tedy se to dotýká socanů, tak říkají, že to takhle nejde, protože to jsou obvinění, které se jim nehodí. A ten hejtman nejenže odmítne jaksi odstoupit, on je jenom podezřelej zatím, on není obviněný, ale ty ostatní odhlasují, ať tam zůstane, že je jenom podezřelej. Oni zatím vůbec nechápou, že podezřelej politik nemůže být. Stejně jako doma to znáte. Podezřelá manželka. Jak vypadá manželství s podezřelou manželkou? S podezřelým manželem. Nefunguje. Oni se to nenaučí a nenaučí. Ale obdivuju je a tentokrát šli do policie, což tedy nutno říct, je ohromně závažný, takže nám zbydou ještě soudy.